Kolotoč příběhů je jediný a jedinečný mezinárodní vypravěčský festival v České republice a letos ho i díky vám roztočíme už po páté. Představíme vám 7 vypravěčů ze 6 zemí s jejich příběhy na téma dvě strany jedné mince. Kolotoč příběhů se bude konat 27. a 28. srpna v Českých Budějovicích a 29. srpna ve Vodňanech. Vypravěčství se v Česku zatím málo ví, a to i přesto, že v Evropě i ve světě má tenhle žánr už víc než 20 let své místo v kulturní nabídce. Vypravěčství je umění, ale i řemeslo. Je typické tím, že je technologicky nenáročné a je velmi kontaktní. Vypravěčův projev je obvykle civilní a vypravěč je neustále v kontaktu s diváky. A proč stojí za to podpořit vypravěčský festival? Protože podpoříte unikátní akci, která nemá v České republice obdoby a zaplňuje tak díru na českém kulturním trhu. A taky pomůžete doplnit Česko na kulturní mapu Evropy, na které zatím skoro chybí. A taky získáte skvělou odměnu. A jaké jsou odměny? Na Hit-Hitu, kromě vstupenek na festival a tašek s festivalovým vizuálem, můžete podpořit také návštěvu vypravěče ve školách v jeho českém kraji. A taky se můžete stát festivalovým partnerem. Festival pořádá spolek Verbarium, partnerem je Městské kulturní středisko Vodňany a festival realizujeme za podpory Vyšegrádského fondu.